dobře se připravili na, na další zápasy. A dneska jsme konečně vyhrali, myslím si, že to půjde i dál. Harry, jak jsi se těšil do Hradce? Tak těšil jsem se moc na ten zápas. To bylo, pocit je byl trošku divný, ale to je futbal všechno a musí se hrát. Zasil bych vy sám, že jste letos to poprvé skoroval, tak potom po té minulé sezóně. Jak jste se oddych vy osobně, jste říkal o tom týmu, no, ale vy osobně, protože jste taky... Trošku jsem si zvedl sebevědomí a jsem velmi rád, že to padlo tam, ale taky musím pochválit celý tým. Jsme makali dneska jeden za všechny a všichni za jedný. Harry, ale první půl hodina nebyla moc dobrá, nebo 20 minut, 25 minut, byli jste pod velkým tlakem. Nebyla vůbec dobrá, podle mě, protože čekali jsme, byli jsme pozdě u balónu, furt, ale pak jsme trošku ustoupili nahoře a začali jsme dobře hrát a to je šlo. Harry, kdyby si popsal ty svoje dva góly, první si se dostal mezi stopery, čím si to dal, to bylo kolenem nebo? Tak první jsem si dal, ani sám nevím, to byl asi hraniční a druhý, dostal jsem krásný balón od Kučery do nábehu a tam jsem trefil asi toho Lebouna a lopta šla do brány. Byl to zvláštní hra proti klukům, kterým jste tady hrálo. A začínal tady vlastně v Česku. Ano, to byl můj první tým, tady jsem se dost toho naučil. Bylo to divný, říkám, ale život jede dál. Já jsem teda teďka v Jihlavě a musím nahrát.